prosím tě, pověz mě, jak ty vlastně to jako máš tu kombinaci dějiny a dějiny umění, co ti to dává, nakolik tě obohacuje tahle kombinace dvou oborů? Tak dává mě velmi, protože jakožto historik především studuji, nebo historici se zabývají těmi písemnými prameny a často absentují existenci právě těch obrazových, hmotných pramenů a to mě dávají ty dějiny umění. Mm-hmm. Byť samozřejmě ty obrazové prameny mají tu vlastnost, že je velmi těžké interpretovat. To znamená, že historik často má problém, když vstupuje na to obrazové pole, to znamená třeba co se týče publikací a vybírá různé obrázky a tak dále, takže se může dopustit chyby nebo podívá se na nesprávnou interpretaci. Tady třeba máme knihu Alexise de Tocqueville, Starý režim a revoluce, a tady vidíme, že sice výborný autor, výborná kniha, leč obrázek je špatný, protože to není velká francouzská revoluce, ale obraz Eugèna Delacroise, červencová revoluce 1830, takže to jsou třeba ty věci, které by se asi neměly stávat a je to taková špička ledovce, ale ten výsledný obraz zůstává stejný, takže proto je strašně důležité znát i ty obrazy, šifrovat je, ale samozřejmě vědět dopředu, že to není jediná možná interpretace a naopak zase historici umění toho moc třeba zase tak jako neví o těch dějinách, nebo ví, ale jenom z části. Takže se může stát, že třeba v nějakém článku z roku 2017, to znamená novém, můžeme najít citaci knihy historické z roku 1928. A že se to stává, tak to můžu potvrdit. Takže samozřejmě zase se nehledí, nereflektuje se ta ty novodobé interpretace, metody a tak dále. Mm-hmm. Takže a to může samozřejmě to dílo umělecké naprosto scestně zařadit do historického kontextu. Takže zase vzniká chyba. Takže myslím si, že budovat most mezi dějinami umění a historií je strašně důležité a dobré pro oba dva ty obory a já doufám, že k tomu nějakým způsobem můžu taky trošičku přispět. Tak jo, Kubo, ty se právě teď vrátil vlastně z 6měsíčního pobytu v Římě, ve věčném městě. Takže co ti tedy ten pobyt v zahraničí dal, co ses naučil a jaké samozřejmě zkušenosti si získal? Toho muselo být strašné množství za tu dobu. Bylo toho strašné množství a především Řím, jakožto město, kde kráčely dějiny, pro historika umění je vlastně něco jako splněné přání, takže myslím si, že jsem to plně využil a navštívil jsem mnoho kostelů, byť ne všech asi 500, ale kolem té 100 by to možná mohlo být. A dalo mě to samozřejmě jazykově, což byla taková trošku výzva, protože já jsem se italsky nikdy neučil, takže jsem se učil italsky jako samostudiem od května, což ukazuje, že rozhodně nemusíte se Erasmu bát, protože když to zvládli i takový jazykoví neodborníci jako já, tak ovšem samozřejmě záleží na té nějaké píli nebo poctivosti, což se projeví potom, když jste třeba na první přednášce, což je samozřejmě vždycky šok. Ovšem naštěstí postupně, pokud člověk má ty základy, tak se do toho dostane a nemusí třeba vědět všechny gramatické jevy nebo tak, co jsme většinou jako učení, ale je hlavně důležité se dorozumět, domluvit a rozumět i těm přednáškám, což tedy doufám, že nějakým způsobem se splnilo, neboť jsem vlastně i v tom jazyce musel složit zkoušky. Takže to byla jako výzva, taková perlička úplně nakonec. Výzva na druhou. Výzva na druhou, přesně tak. A o čem byla vlastně tvoje první přednáška? První přednáška byla právě římská historie. Takže ne úplně jednoduché téma, už jenom v češtině. A to ještě v italštině, takže... Ale nelituji toho, protože jsem se dozvěděl obrovské množství věcí v centru dění, když to tak můžeme říci.
A musím uznat, že mě to obrovským způsobem nadchlo i ke studiu té samotné antiky. No a potom jsem tam měl třeba přednášky z dějin umění, protože já jsem byl na Erasmu v rámci programu tedy dějin umění, ne na historii, ale zkušenost jako zkušenost, já si myslím, že tady je to asi velice podobné. A měl jsem řadu přednášek, třeba dějiny umění v raném novověku v Itálii, ve středověku a tak dále, takže takové velké syntetické celky, které se samozřejmě hodí pro to české prostředí, protože třeba renesance nebo hlavně baroko je neuvěřitelně provázáno s těmi italskými zeměmi a řada venkovských kostelů třeba na Jižní Moravě má za architekty právě Italii, takže zmiňme třeba Domenica Martinelliho a tak dále, takže samozřejmě i v tomto ohledu mě to řadu dalo a propojilo to určitý kontext. Ale rozhodně to nebylo jenom osazení v přednáškových učebnách. Samozřejmě. Měl čas, relativně teda volný čas na nějaké pochůzky, na průzkum. Průzkum prostředí, protože tam samozřejmě důležité je pro historika umění i to oko, ale ne jako kdyby jenom to oko dívající se do těch knih, ale především taky na ta historická místa paměti, tak můžeme říci. A samozřejmě tam v rámci ještě toho pobytu bych chtěl říci, že značnou roli hraje také to, že člověk nějak samostatně musí myslet nebo nějak se chovat a tak dále. Orientovat se, což ještě vlastně těší tím, že jste v nějaké situaci třeba s tím jazykem a máte problém se domluvit. Takže zase ty extrémní situace, kterých jsem taky pár zažil, vlastně vás donutí prostě to vyřešit. Takže člověk někdy je dobrý, že je hozen do té vody a teď musí jednat, takže plavat v tom, přesně tak. A nejoblíbenější místo v Římě, nejvíc, které jsi oblíbil, to by bylo asi těžké. Tak, to je samozřejmě velice složitá otázka, ale já si myslím, vzhledem k tomu, že jsem v rámci tedy programu Erasmus, aby toho nebylo málo, tak jsem tam ještě chodil do knihoven a psal jsem bakalářské práce, tak asi jako kdyby takovým oblíbeným místem, nebo místem, kde jsem byl nejvíckrát, je Fórum Románum a tamnější, tedy kostel svatých Kosmy a Damiána, který je vlastně tématem mé bakalářské práce, takže takhle to můžu říci jednoduše, ale samozřejmě to rozhodování by bylo velice těžké, taková trošku Sofína volba. No a jsme v knihovně tady u nás, takže co italské knihovny, nebo ta římská, do které schodil? Tak ty italské knihovny, to si nemůžu stěžovat, byly velice dobré, dalo se komunikovat v italštině, ale samozřejmě i v angličtině, což ocení i tedy nepříliš zkušení znalezí italštiny, nebo jako jsem byl právě já, ale nakonec jsem se do toho nějak dostal a samozřejmě ovšem ty knihovny jsou prezenční, jsou veliké a to je důvod, proč často chodím právě sem, když jsem se vrátil, tak chodím do tady naší historické knihovny, protože je malá a není to takový velký kolos a cítím se tady nějak dobře, takové domácké prostředí. Ale i tam jsi našel, co spotřeboval. Ale tam ano, to je důležité, našel jsem všechno, co jsem potřeboval, takže abych mohl ty práce nějak psát, takže účel to splnil. A na závěr, jaké nejoblíbenější jídlo, co jsi oblíbil v Itálii? Tak to asi byly těstoviny s gorgonzolou, což tedy bych neřekl, že může být natolik chutné a skutečně velice dobré. Italské víno k tomu, tak to je výborné. K tomu není co dodat. Ale přiznám se jednu věc, stýskalo se mi po těch českých jídlech, hlavně po zelí. Zelí neměli. Zelí neměli. No, nebo měli, ale neměli ho dobrý. Tak se má italská kuchyně od té naší pořád co učit. Ano, přesně tak. Rozumíš, že to bude strašně jako osobní teď, jo? Že to fakt bude. Ale však co? No tak ať to je lidský. No, tak teď už tam snad vidět budu. To bude random, ty. To bude. To bude random. To bude improvizace velká, jako.